Ahoj, já jsem Tommy Bar, vítám vás na kanále Tommy Bar 0904. Dnešní video bude jedno z dalších videí, kde jsme si, když to řeknu, začínali něco s prvním týrem bitevní a těžké stíhací letouny. Rád bych s tím nějakým způsobem pokračoval a prokládal to dalšími kousky, nějakými zajímavějšími, anebo historicky významnými. Dnešní kousek je Douglas A20, v tomto případě G-3. Těle těch Douglasů je tady vícero, můžete ho najít v britském stromě, tady samozřejmě v britském stromě ho najdete pod označením Havok anebo DB-7. Jak říkám, je toho tady na výběr poměrně dost, je to paráda. Takže něco malého o vzniku tohoto letounu, opravdu krátce. Douglas A20 byla americká verze lehkého bombardéru, vyráběného původně pro Francii a Spojené království jako DB-7 a Boston a Havok. První americké objednávky přišly v červnu roku 1939 na verze A20 a A20-A s přeplňovanými atmosférickými motory. První z nich prodělala přestavbu na noční stíhací P-70 a druhá byla zařazena do výzbroje v roce 1941. Následovalo 999 strojů A-20B odpovídajících DB-7A. Následovalo 948 strojů A-20C s britskou výzbrojí a výstrojí, 17 strojů A-20E, což byly přestavěné A-20Ačko z motory verze A-20B. Následovalo 2850 bitevních A-20G s plnou přídí a podstatně silnější pevnou střeleckou výzbrojí. 412 strojů A-20H s výkonnějšími motory a 450 a 413 strojů A-20J a A-20K, ličících si od výchozích A-20G a A-20H bezrámovým průhledným krytem přídě. Byla ještě jedna a to bylo F-3, to bylo přestavba na fotoprůzkumný letoun. Nuto podotknout, že A20 letaly i v sovětském letectvu, akorát, že měli svou vlastní výstroj a výzbroj. Mimochodem lišilo se to samozřejmě střeleckou věží, kde Rusové použili svou z nějakého letounu, neptejte se mě z jakého, nevím. Nebudeme dlouze nějakým způsobem to zdržovat a půjdeme se podívat do nějaké realistické hry. Upozorňuji, já si beru bomby, můžete si vzít ještě rakety, mně to nejde ani s jednou verzí, čili je to ve svým podstatě úplně, ale úplně jedno, mně osobně. Vy, co umíte bombardovat a střílet rakety, tak si můžete vybrat mezi těmihle dvouma verzema. Máme zde alternativní bitvu, sovětské letouny versus britské a americké letouny. Bohužel A20 nemá ještě hotový kokpit, takže nemůžete se přenést do kokpitu, ani vám ho nemohu ukázat, bohužel. Nicméně o start vás samozřejmě neochudím. Doporučuji opravdu odlepovat se až někde ve 230 km v hodině. Ona ta A20 už potom začne reagovat mnohem lépe. Následně můžete poměrně brzo zavřít podvozek, zatáhnout klapky a A20 se ani moc nepropadne. Dobrá věc je, že A20 můžete poměrně dlouho trápit na boost, aniž by se přehrály její motory, protože je to poměrně odolné oproti tomuhle tomu, takže je to paradajka v tomhle směru. Já vždycky startuju s těmahle, když to řeknu, těžšíma letounama trošičku později než ostatní, aby mě předletěli a po případě se pokusili mě nějakým způsobem pokrýt. Vidíte sami, že tady mám i trojky, dvojky, trojky smíchané dohromady, čili očekávám, že v oponentově týmu to bude víceméně stejné, nebo alespoň podobné, čili proti nám poletějí dvojky s trojkama. Protože bombardovat opravdu neumím a jsem na to levej jak turecká šavle, takže si prosím vás, neberte ze mě příklad. Já to fakt neumím, nikdy jsem se to neučil, nenaučil jsem se to, prostě potřebuju ten pomocný kříž, který tady u tohoto letounu chybí, stejně tak jako u MS-110.
a u mnoha dalších, co jsme si už ukazovali, tak prostě také není. Sověti v tomto případě mají trošičku výhodu se svým SUčkem, které má zaměřovací kříž. Tak, vyčerpávající dotazy, potom můžete dávat nějakých třeba příspěvcích. Já se ozvu, až bude nějaký ten kontakt. Já jsem se dostal do nemilé společnosti jednoho Iliušny, Petliakova a ještě Jaka Devítky. To bude velice, velice, velice obtížné, protože tyhle ty letouny jsou fakt nebezpečný, jak jeden, tak druhý. Tak nejdřív zkusíme Petliaková trošku polechtat. No, tak to se nepovedlo, ale vůbec. Klapky bojovky. Přidám rychle knedlík, do opravdu, co to půjde. Malinko jsem ho zasáhnul. Už se za ním pověsil někdo z našich, ale nevadí. A už ho i zapálila King Cobra, výtečně. Ten má rychlost jako hrom, čili vykašlím se na něj, necháme ho hořet. A ruský letouny ovšem velice rádi zhášejí, čili sice ho necháme hořet, ale nenecháme ho zhořet. A už, mám tam asist, super. Odkloním se a poletím zkusit ještě ty bomby, když, jak říkám, já tomu moc nedávám, že bych nějakým způsobem krásně padá. Co je problém? Moc pilotů s americkými letouny, já si myslím, že s tím neumím moc lítat, neumím si to jinak představit, protože se sovětskými letouny buď lítají úplný nýmandi, anebo naopak výborní piloti. A pokud chytnete do týmu NMAku dobrý piloty, jako je to zřejmě v tomto případě, tak jste ztracený a neuděláte s tím vůbec nic. Americký letouny by prostě měly být ve výšce a já nechápu, proč tamhle ten Hellcat, jo, a F4 Učko se tamhle snaží točit s těma ruskýma letadlama. To prostě jsem nikdy nepochopil. No zkrátka, dobře, takhle to je. Tamhle se snaží ještě 185, P39, moc hezký zboží, čili, jak se říká, já jsem tady zřejmě s největší pravděpodobností skončil, ale to nevadí, protože mým úkolem je zkusit ještě něco bombit, když, jak říkám, to prostě já jsem nešikovnej v tomto směru. Odhodím všechno najednou a smahnu si to doleva. No jasně, že nic, to se dalo i očekávat. Zkusím tady trošku potrápit ty NMAky, protože přece jenom je to těžký stíhací stroj, ve svým podstatě jenom bitevní a můžete něco trefit, když na to přijde. Zkusím se s ním, aby ho můj zadní střelec zkusil trošku potrápit. No, něco nás bere ze spoda. Jako oni nás. Jako jasně, berte to tak, že prostě vás rozsekají. Nádry, jo, koukejte se na to, hele. Jo, tak aha, střelec už je mrtvola, no tak to je to nejlepší, co se vám může přihodit. Že zadního střelce vám hned rozstříkají, no. Tak to je bezvadný. Vybrali jsme ještě bunkr nějaký, nebo co to bylo, protiletadlovka. Já říkám, teďkon s těma trojkama, dvojkama, ve svým podstatě nemáte absolutně žádnou šanci na nějakou výhru. Krom toho mám takovou obavu, ano, jsem tady víceméně poslední, nevím, kde je ten náš ještě jeden. Vidíte, že mám za zadkem super společnost, pěkně, a už mě dali i vejškovku, takže už je to hotovo 20. Ještě střelba, ještě jsem mu trošku rozsekal říč. Tak, schválně, jo, samozřejmě to, 185 nakonec krásně střelili. Takže vidíte sami, že tam nahoře bylo ještě jeden poslední náš, schválně se rychle pojďme podívat, co to je za blbečka, Rus. Tak, krásný. Rus, prostě já jsem to nikdy nepochopil, jsou to lidi, kteří zdržují a nedělají a lauter nic. Z našeho týmu, podívejte se na to, nikdo, ani já, nemám sestřela, ale ode mě se to ani tak moc neočekává. Čili, 1, 2, 3, 4 sestřely,
Hrůza, hrůza. No, půjdeme se podívat do další hry, která bude podle mého názoru tak, velice. Tak, mě to dalo do mapy Korea. Tam už je jak jednička. Není zrovna nejlepší společnost pro mě. Iván ještě ke všemu. Zkusíme trošku prchnout. Zdá se, že F6F ho zaznamenalo, alespoň doufám. Tak, mým úkolem, nebo úkolem vás, kteří budete letat s bombardérem na této mapě, je zlikvidovat především a jedině mosty. To je opravdu nutnost. Zapomeňte na všechno ostatní a snažte se prostě opravdu ty mosty poctivě zlikvidovat, pokud možno. Protože pak se přesně dostanou pozemní jednotky a ve v podstatě nemáte potom nárok na výhru. Tamhle je sovětský Iljušin, opět letíme proti sovětskému letectvu. Tak jak už je zaměstnán tou F6F. Tak, most, označíme si ho. Následně to opustíme zlikvidovat. Nadletím si, trošičku si uberu. Plyn. Tak, Iljušiny jsou tady dva. Pozor na ty Iljušiny, opravdu velký pozor, jsou nesmírně obratný, tyhle ty na druhém týru. Jsou to obratné letadla s velmi dobrou výzbrojí, které jsou schopné vás sestřelit úplně bez nějakých problémů. Neberte to na lehkou váhu a snažte se jim ne vyhnout, ale dostat je spíše do pozice, kdy vy budete mít tu výhodu a naopak oni nevýhodu. Tak, I-16, I-153, matchmaking tentokrát byl ke mně, když to řeknu, milosrdnější než předtím tu první hru a dal mě sem, když to řeknu, dvojky, takže víceméně mám opravdu velkou šanci nějakým způsobem to přežít a ještě si trošku zahrát, takže mostí. Most bych mohl trefit snad. Určitě. Uděláme se na to, jak to dopadne. Ano, výborně, hurá. Hurá, třikrát hurá. Máme ta 153, která si mě mnoho nevšímá. Takže ji zkusím napadnout. Přece jenom jsem těžký stíhač a mohl bych to zkusit. Jeduša, dvojka byl poškozen. Ten paskřivec má rakety, respektive měl, dostal ode mě kritičák, já pevně doufám, že mu něco upadlo. Jo, skvěle, tak tamhle Iljušin 4, tak ještě se jdeme podívat tam na ty darebníky. Já jsem byl pokárán, musím přiznat svou vinu, mea culpa. Za to, že jsem, když to řeknu, vulgární ve svých videích, ano, jsem, nejsem na to hrdej, bohužel, občas mě to prostě ulítne, ale myslím si, že slovo paskřivec není až tak, když to řeknu, hrozivé a nějakým způsobem nebude brán nějak jako špatně. Tak, I-16, nepozornej pilot, zdá se mi, tak to zkusíme překvapit a salvou. Ten haj, to je pacholek. Dostal jenom malý zásah, nic moc se mu neudělal, ale jak říkám, to nevadí. Tak. Nalítneme si na... ten pilot s tou I-16, prostě já nevím, no. Nedělá to dobře. Naopak, měl by. Tak toho pustím. A pustím se za tím Iljušinem. Jsem právě v té dobré pozici, o které jsem hovořil. Snažte se Iljušina vždycky dostat do takového pozice. On nemá zadního střelce, tenhle ten Iljuša. Co to tady? Takže mu uřízneme zadek a on spadne. Tak I-16 je tamhle. Mrkneme se. Tak, a to je těžký tank, to si myslím, že nebude úplně to nejlepší pro moje bombičky.
těžký tank další. Nicméně zkusíme to, ať je nějaká legrace. Já říkám, já se netrefím, já to vím bezpečně, jo, takže tam je to. Ty bláho, no tak to snad pámbů není ani doma. I ty jeden mesku, vidíte, jak mě krásně zapálil? Maminko, tatínku. No, no, no. Ne. Ne, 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 ne. Tak tady asi umřu zapálen i 16. Ještě to chvíli vydrž, nepřátelé, přišli o všechny stroje. No tak, no tak, no tak, no tak ne, ne, do prkínka. Tak a je to hotový. Nakonec jsem zahynul. Tak ta I-16 nakonec mě ještě dostane připsaného, boom, a je ze mě file. Vidíte to? Stačí jedna opravdu dobrá rána, je ve výsledku vyřízeno. Dáme si ještě jednu. Já jsem v mapě Norsko. S bombardérem Norsko nepatří mezi moje oblíbené mapy, se stíhačkou už je to lepší. Vidíte sami, já jsem si tam na tu A20 dovolil přenést jednu z volně stažitelných kamufláží. Opravdu se mě to líbí, vidíte naštvanýho nějakýho pabrouka, nevím z té strany, jestli to je nějaká prostě zmutovaná vosa či včela, ale je to moc hezky udělaný. Opravdu líbí se mi to, ty kluci, co to dělají, tak si zasloužejí prostě obdiv. Je to bezvadný, je to moc hezky udělané. Mým cílem bude, tamhle vzadu někde jsou enemácký lodě, torpédoborce, a ty mají tak strašlivě silnou protiletadlovou výzbroj a tak přesně střílej, že vás ve svým podstatě sundají na ten průlet jeden. Třikrát ze sebou se mě to už stalo a myslím si, že teď to bude po čtvrté, nevadí, nicméně natočím to, ať je nějaká legrace prostě, abyste také z toho něco měli. Takže až budu někde nad něma, tak se podívíte, jak pěkně střílejí chlapci. Tak, už jsem se dostal, už to řeknu, na dohled těch rošťáků. Tam máme bombardér, další Buford, který už má na svědomí jednoho tohle z toho torpédoborce, a já právě chci zkusit další dva, protože mám 4 bomby, tak zkusím 2 na jednoho a další 2 na dalšího. Leč, jak říkám, nemá to ten kříž, takže musíte jít střemhla víceméně dolů, no a tam to zkusit. Jak říkám, bohužel ty torpedoborce mají opravdu děsivou palebnou sílu a hodně často se stává, že vás zkosej, aniž byste měli šanci to nějakým způsobem ovlivnit. Tak já si uberu rychlost, no vidíte to, a už začínají svou píseň. To je hrozná palba, já říkám, já jsem se kolikrát ani nedostal k tomu, abych svrhnul pumilice. Ty bláho, no už mě dostávají pěkně. Takže jedna. Další, no, nedal jsem nic. No, jak říkám, jednak bombardovat neumím, au. A jednak už mě dostali, vidíte, že už mě lehce začíná čadit motor, ten levej vystřeluje mě z toho. Tak Heinkel je tamhle, jak říkám, já tuhle tu mapu právě kvůli těm bombardérům nemám moc rád, nahoře jsou Focke-Wulfy výborně, to je bezvadný. Naše stíhačky, já nevím proč, ale jsou prostě dole, a samozřejmě je to odcerou, odpuštěním, jako první. Nevím, zkrátka dobře, takhle to je špatně. Tak, tamhle kanon. Tam jsem sundal, ale ten Heinkel, Focke-Wulf, ten mě naklepe biftek, ha ha ha, malinko, tak Focke-Wulf jde po naší A20, zkusím se rychle otočit na klapkách. Ale myslím si, že se mi to nepovede. Ne, nepovede.
Ne, jasně, že jo. No to se nájde dělat. Já se budu muset zkusit stáhnout. A20 už byla zlikvidovaná. No, jak říkám, tady ne, že byste neměli šanci, ale s bombardérem je to takové divné prostě, no, nevím, přijde mi to všelijaký prostě. Tak nahoře jsou MC202, ještě jsem tam viděl nějakého darebníka. Tak zkusíme protiletadlovku další. Dobře, další je mrtvolák. No tě je bůh. 110. Teď uvidíte, jak se mnou udělá krátký proces ta 110, jo. Která, jestli v ní nesedí tulpas. Další pozemák je zlikvidovaný. 110 promátla svou šanci. A já na druhou stranu zkusím poodletět. A 190. Výtečně. No, tak ten mě rozkokotil. Vidíte sami. Tak, takhle dopadnete, když prostě budete... Nebo respektive nebudete mít krytí od svých vlastních, když to řeknu, pozemních jednotek. To prostě takhle je. Naši stíhači, já jsem to nepochopil někdy tohle, proč dělají to, co dělají. Jsou tady poslední dva. Když se na to rychle podíváme, vidíte sami, jaký je tristní výsledek, jo? Koukejte, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, já 0, jeden sestřel. 0. A to byl Wellington. Jinak Hurricane, nic. Wildcat, nic. Spitfire, nic. Druhý Spitfire, nic. Typhoon, nic. P-39 Kvčko, to je tenhle ten mameluk, který tady ještě lítá. Nic, absolutně nic. Němci samozřejmě si přišli na své. Takhle to, přátelé, je. Takže směřte se s tím, že na druhém týru budete lítat víceméně s... ne neschopnýma, ale klukama, kteří ještě neznají tu správnou taktiku, naopak německý piloti si taktiku velice rychle osvojili a samozřejmě taky tak létají. Vystoupat co nejvejš a brát to pěkně ze zhora. Chraň vás ruka páně před takovým špatným člověkem, jako je tamhle ten Mezia 85 na P39. Zkrátka dobře, okamžitě máte tým o jednoho člověka méně. Tak sejdeme se ještě v hangáru. Tak, viděli jste sami tři hry. V každé jsem byl sestřelen, což je správný. A20, tak rezumé. Já si osobně myslím, že je to velice dobrý stroj, ovšem potřebuje jednu zásadní věc a to je pokrýt. Pokud uvidíte A20, zkuste, když máte stíhačku, ho nějakým způsobem pokrýt, hlídejte ho. Pokud se mu něco pověsí na zadek, je to vaše výborná šance, jak poměrně slušně a rychle dosáhnout sestřelu, bez námahy a bez rizika. Na druhou stranu zachráníte, když to řeknu, svého pilot nebo svého spojence před zničením a zvýšíte šanci na výhru. Možná by šlo létat s A20 ve dvojici, je to možné, myslím si, že by to bylo i zábavný. Možná snad i v těch třech lidech a udělat jakýsi obranný kruh v případě napadení, ale zase to vyžaduje slétanost a takovou tu soudržnost. A20, podle mého názoru, poměrně solidní letoun, který s battle ratingem 3,0 není až tak úplně, když to řeknu, podle mého gusta, nicméně, protože vás to hází mezi druhý až třetí týr, nicméně dá se s ním odlítat, poměrně solidní hra. Já se s váma rozloučím, ať vám to lítá a mějte se hezky a při blížící se svátky vám popřeju mnoho štěstí a zdaru a do nového roku mnoho zdraví a štěstí. Mějte se hezky a někdy zase naslyšenou.